Dneska se mi to trošku bude hůř hodnotit, nicméně musím pogratulovat Kladnu, protože šli si za tím vítězstvím, nakonec to i v jejich prospěch dopadlo a 3 body tady zůstaly na Kladně, myslím si, že zaslouženě. Ohledně toho průběhu, my jsme do toho zápasu nevstoupili vůbec dobře, první 10 minut, první třetiny opravdu nám nešly nohy, ten pohyb nebyl takový, jaký by měl být, a až opravdu od té druhé půlky první třetiny trošku jsme se dostali do hry. Ta druhá třetina samozřejmě jsme si pomohli přesilovkou a i ty přesilovky, které my jsme měli, tak tam si myslím, že to utkání možná i lámalo, protože z naší strany to bylo špatně sehraný, protože tam nevystřelili a nakonec jsme vlastně inkasovali druhý gól, který samozřejmě byl možná i rozhod, ale říkám, z naší strany to dneska vůbec nebylo dobrý, teda hlavně ten začátek. A musím říct, že Kladno hrálo velmi dobře u nich v pásmu, i u nás opravdu byli důrazný, zarputilí a opravdu dneska se jim to povedlo. No. Z naší strany to bylo málo a myslím, že tam byly velké rezervy. Takže za mě asi takhle. Já musím souhlasit s tím hodnocením první třetiny, tam jsme měli velmi dobrý vstup, ale pak myslím od toho vyloučení našeho se Vítkovice zvedly a jsme byli velmi nespokojení s druhou třetinou, kdy jsme udělali hodně faulů zbytečných, přetahovali jsme střídání, dělali jsme tam zbytečné chyby. Naštěstí jsme tam dali ten gól na 2-1 a na začátku třetí třetiny jsme dali na 3-1, pak bych chtěl kluky pochválit, pak vlastně odehráli jsme tu poslední třetinu, tak jak bychom si představovali. Myslím, že jsme do žádných velkých šancí už Vítkovice nepouštěli a mohli jsme i rozhodnout dřív a kromě té druhé třetiny jsme dneska spokojeni. Prostor pro vaše dotazy? Můžu na pana Krátošku. Co jste si řekli v kabině, když jste viděli v sestavě Jaromíra Jágra? A nebo mezi trenéry? No tak samozřejmě legenda nastoupila, takže vždycky je to, ať se jmenujeme, nechceme opravdu klubu dolů, co Jarda ještě v těch letech prostě dokáže, jak se připraví, jak prostě, takže opravdu klubu dolů a samozřejmě jsme kluky jenom upozornili, že je vlastně v sestavě, aby samozřejmě hlavně na těch přesilovkách, jenom opravdu ten klub podrží a tu finální nahrávku dokáže dát, takže říkám klubu dolů, co ten hráč opravdu jako dokázal a ještě dokazuje, musím říct. Já bych se s dovolením radiožurnál Sport na pana Čermáka, taky na Jaromíra Jágra. Kolik toho stihl s váma odtrénovat s týmem a kolik v přesilovkách? A tak Jaromír trénuje normálně s náma, v přesilovku trénoval s náma jednou teďko, ale jinak se připravoval vlastně, tam měl jenom na konci té přípravy vlastně proto nešel do začátku, kdy měl nějaké zdravotní problémy a potom se mu to obnovilo před zápasem, kdy tady měl pro mě naskočit. No. Ale jinak by se připravovat s námi pravidelně. Děkuju. Jestli můžete, to je Oskar Dánc dneska poprvé, asi musíte být spokojený, jak začal. Jo, a Oskar nás držel, si myslím, celý zápas. Podal velmi dobrý výkon, byl jistý, nepadaly z něj puky. Právě výkon. Jestli ještě můžu na pana Krátošku, vy zase musíte měli, že takový extrémně vydařený zápas, dneska jste říkali, že to nebylo dobrý, čím si to vysvětlujete, že takový rozdíl třeba i v tom výkonu? No tak víte, že ten český člověk, když se mu potom daří, tak potom některé situace, které jdou v některých zápasech jako samo, tak potom zase nastane ten zápas, kde to úplně samo nejde, a to musíte jít jakoby na blízko, naproti a to si myslím, že dneska z naší strany to nebylo. No. Takže proto ten každý zápas samozřejmě jiný, ale z naší strany to dneska nebylo dobrý.